Vítá vás podcast Základní školy Ždírce nad Doubravou. Pozvání do našeho podcastu přijal pan magistr Petr Šlemenda, ředitel projektu Pomáháme školám k úspěchu. Dobrý den, pane Šlemenda. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak se vám u nás zatím líbí? Líbí se mi tady moc. Pro mě je vždycky hrozně zajímavý se podívat vlastně do jakékoliv školy, protože všude je to unikátní a vždycky Vždycky narazíte na něco, čím se můžete obohatit. Takže líbí se mi u vás moc. A co projekt Pomáháme školám k úspěchu přináší zajímavého? Tak náš projekt je o společném profesním učení učitelů, kteří společně spolupracují tak, aby se jejich děti, žáci co nejefektivněji učili, a rozvíjeli čtenářství, pisatelství a. Kritickou gramotnost, kritické myšlení. Kolik škol je v něm zapojeno? V našem projektu je 112 škol po celé České republice. Ty jsou rozdělené do deseti lokalit a vlastně každá ta lokalita se skládá z přibližně právě deseti škol. Jste taky, také učitelem? Jsem, jsem. Aktuálně učím angličtinu na základní škole v příbrami. A co vás na učení baví? No, na učení mě asi nejvíc baví to, že každý den je opravdu úplně unikátní, že někdy úplně přesně nevíte, co vás v té práci čeká. A baví mě na tom nejvíc to, že vlastně při práci se dál rozvíjím, učím se společně s dětmi a to mě přijde hrozně zajímavý. A na jaké hodině jste byl? Byl jsem se podívat právě na angličtině v šesté třídě. A splnilo to vaše očekávání? No ono je ono je těžké, co vlastně můžete očekávat, protože vlastně ve škole úplně nikdy přesně nevíte, co tam zažijete. Takže uh, jsem si žádná takováhle očekávání úplně nevytvářel, ale, ale líbilo se mi, že děti se učili naplno a, a řekl bych, že i s radostí, což je i vlastně moto a vize našeho projektu. Uh -huh. A zkázal byste něco našim žákům? No, Chtěl bych jim popřát hlavně to, aby je to ve škole bavilo, a aby, aby do školy chodili rádi a samozřejmě, aby se to hodně naučili. Máte nějaké zkušenosti s podcasty? No, úplně moc ne. Jako aktivně bych řekl, že je to možná asi můj druhý podcast, kterýho se jako účastním, co by host. Ani jako posluchač? A, Jo, to jo. Já docela často cestuji autem, takže při těch cestách je ten podcast takový fajn společník. A jaké máte zatím dojmy z dneška? No, jsem nadšený, já jsem hrozně moc rád v projektu Pomáháme školám k úspěchu a, a přijde mi to, že čemu se tady učitelé společně věnují, takže je to opravdu velmi smysluplné a, a prostě mám, mám z toho radost. Tak to byla poslední otázka. Děkujeme, že jste si na nás udělal chvilku. A ať se vám ve vaší práci daří. Já moc děkuji za pozvání, ať se všechno daří vám. Naschledanou. Naschledanou.